Ahoj děti, probíráme stranu 40 a pustíme se společně do třetího cvičení. Společně si i přečteme zadání. Prohlédni si znázorněné příklady, škrtní očítané kuličky a příklady vypočítej. Tak se pojďme pustit do prvního znázorněného příkladu. 30 minus 5. Kdyby to bylo jako usčítání, tak nám pomůže tohle, ale to ne, 0 minus 5. Ale co nám pomůže? 10 minus 5 rovná se 5. Takže jak to bude vypadat? 30, 3 desítky, ale my tu jednu poslední desítku rozbijeme a ubereme z ní 5. Minus 1, 2, 3, 4, 5. Co nám zůstalo? Dvě desítky, 20 a ještě 5 jednotek, těchto 5. Takže 30 minus 5 rovná se ano, 25. Jdeme na další příklad. Pomoc je stejná, protože budeme odčítat opět 5. 40 minus 5. Jaký je rozdíl? Čili výsledek tohoto toho odčítání. 40, rozbijeme čtvrtou desítku, minus 5 a zůstávají nám 3 desítky a těch 5. Takže 40 minus 5 rovná se 35. 50 minus 5, stále stejná pomoc. Rozbijeme nyní pátou desítku, a zůstává a ty jednotky. Takže 50 minus 5 rovná se 45. Ještě kontrola pro jistotu, ano, správně. Takže já si myslím, že jsme si vysvětlili nebo připomněli další typ příkladů a můžeme pokračovat v následujícím cvičení.